Takže začneme tím, že si vytvoříme v e-services v online konfigurátoru korpusu skříňku. My si vyzkoušíme nějakou třízásuvkovou a uložíme si ve formátu, který umí číst jednotka na stroji EasyStick. Takže v konfigurátoru korpusu zadáme novou konfiguraci a základním nastavením pro konstrukci korpusu, takže musíme mít zvoleno konstrukce korpusu a základní nastavení. Vyplníme parametry korpusu, jaký požadujeme. Takže dáme výšku korpusu třeba 780, skřínku necháme 600, hloubku snížíme třeba na 510 a dále vyplníme, takže dostaneme nějakou základní bednu, když to řeknu. A další, co je, že tam natáháme čílka. Takže ve vzhledu a uspořádání vezmeme čelo a natáhneme jedno, druhý a třetí. Systém nám teď automaticky rozpočítá vlastně podle zadaných parametrů třetiny, respektive výšku čel na třetinu. My to budeme chtít jinak, takže vysvítím spodní čílko a sem vpravo zadám výšku čela. Takže my si zadáme třeba 350, vidím, že se mi to už hned mění. Další čílko, druhý od spodu, dám třeba 286. A vidím, že dopočet nahoře pro horní čelo je nějakých 134. Takže teď máme už vlastně hotovou bednu s čelama podle rozměru, jaký požadujeme, a musíme tam dostat nějaký kování. Takže tady v záložce kování nebo v menu vybereme box systémy a budeme dělat vlastně zásuvku nebo čelní výsuv, ne vnitřní v tomhle případě, takže zase chytneme a natáhneme to, kam potřebujeme. Rozbalí se výběr výrobků, respektive kování, který chceme za to čílko dostat, takže my budeme plánovat Tandem Box Antaro, dejme tomu v šedý barvě. Bude to čelní výsuv s relingem, stačí nám jednoduchý reling a bez vnitřního vybavení s bočnicí M-kovou. A zásuvné prvky můžeme dát třeba z hliníku. To má vlastně vliv ne na vrtání v tomto případě, ale na soupisku toho kování. Takže dáme v šedý barvě. Další, tady je vlastně vidět konstrukce zad, jak je dno vůči zádům, takže zvolíme tu klasickou situaci. Vybereme výsuv, že je to 600, stačí nám 30 kg nosnost v 500 hloubce. Tady upravovat nic nemusíme, montáž čílka bude na insertu a technologie pohybu, takže zásuvka bude klasicky s tlumením a s dotahem, takže necháme Blue Motion. Další, stabilizací čela nemusíme používat, je to nízká zásuvka i úzký korpus. Takže dáme převzít a teď vidíme, že se nám doplnilo už kování za čílko. Takže tady máme vpravo vlastně výpis toho, co jsme zadali. Já to chci skopírovat na tu horní zásuvku, takže dám jenom tlačítko duplikovat. Tím se to vlastně ta volba provede i v té zásuvce vejš. Ale vidím, že ta relingová už se tam nevejde za to horní čelo, takže musíme natáhnout vlastně znova skování z box systému a vyplnit ty parametry pro který budou odpovídat tomu nízkému čelu. Takže bude to zase Antaro v šedivý barvě. Bude to vlastně výška M bez vnitřního dělení. A záda budou klasicky ty, co byly, a 500 hloubka pojezdu ve 30 kilech. Tak, dám převzít.
Teď už mám vlastně hotový korpus i s kováním, v kterým je samozřejmě i vrtání. Jak je vidět, tam jsou vlastně ty modrý body, jsou ty vrtací pozice. Takže teď potřebuji vyexportovat vlastně tu skřínku ve formátu, který umí číst ta jednotka EasyStiku. Takže pokud máme korpus uložený, vyexportujeme si ho v souboru BXF, který umí číst jednotka EasyStick na stroji. Takže v záložce výsledek sjedeme tady dolů vpravo a je tady formát BXF. Vybereme vlastně pro jaký rozhraní chceme, takže u nás je to ten EasyStick a dáme si soubor stáhnout. Tady vidíme pak, že soubor je stažený, takže najdeme ho ve stažených souborech, klasicky ve Windowsech, a nahrajeme ho na flešku, na který ho přeneseme ke stroji. Takže přicházím s fleškou, kde mám nahraný soubor z počítače a vytisknu přehledem prvků s čárovými kódy. Píknu si flešku do kompjutru a na obrazovce zvolím zprávu souboru. Tady se mi otevře strom souborů, které jsou tam nahrané. Zvolím načíst soubor z flešky. Tady vidím USB disku a jsou tam k dispozici tyhle soubory. Takže zajímá mě tady ten Blum Corpus 600, jak jsem si ho pomenoval, a uložím si ho do vytvořené složky Blum kuchyně, kde už nějaký korpusy mám. Budu zpracovávat další. Potvrdit a soubor se mi uloží konkrétní složky. Takže buď můžu ty složce vyhledávat a zvolit ten konkrétní korpus, který chci zpracovávat, anebo abych se nemusel proklikávat tím stromem složek, můžu použít čtečku čárových kódů, zvolit si dílec, který budu zpracovávat, tady v tomto případě čelo zásuvky výšky 350, šířky 596, načtu pomocí čtečky a soubor se mi na obrazovce otevře. Takže tady vidíme, že máme čelo zásuvky 596x350 a týká se korpusu, který mám nazvaný Blum Corpus 600. Takže potřebuju vrtací hlavu osazenou vrtákama. Tady mi to udává, že ta vrtací hlava je osměřetená s označením SY-H. Takže ze stojanu si vezmu hlavu, která je označená jako SY-H, a osadím si ji vrtákama. Potřebuju tři vrtáky, jeden vrták zabarvený černě, tady je to teda zobrazený jako bílej puntík, protože je to inverzní zobrazení. To bílé kolečko tady zobrazuje pravý vrták. Tady vpravo vidím na těch pozicích, že průměr těch vrtáků je 10. Budu vrtat desítky díry pro čelní kování. Takže první pozice na hlavě je pravý vrták, černý. Takže si osadím černý vrták. Druhá pozice je červený vrták, znamená levej. Pak jsou tam tři pozice prázdní, tři vřetena zůstávají prázdní. A čtvrtý vřeteno je zase osazený červeným neboli levým vrtákem. Osadím a tím mám připravenou osazenou hlavu vrtákama.
nasadím do stroje a hlavu utáhnu. Další věc, kterou je potřeba udělat, je nastavení Y-nový osy. Tady mi to ukazuje, že to je 65,5 mm. Y-nová osa udává vzdálenost od pravítka. Takže tady na tomhle tom kolečku si nastavím 65,5 a tím mám nastavenou i vzdálenost vrtání. Poslední věc, kterou je potřeba udělat, nastavit si dorazy. K tomu tady na obrazovce slouží tlačítko najetí pravítka do pozice. Znamená to pravítko najede na pozici a rozsvítí se dorazy, ke kterým budu přirážet ten zpracovaný dílec. Na obrazovce se mi zase zobrazuje, jakým způsobem ten dílec přirazí. To znamená pro vrtání vlevo k levému dorazu, pro vrtání vpravo k pravému dorazu. Tak, a teď už můžu vrtat. Vyvrtaný čelo. Takže tím máme navrtano čelo zásuvky. Samozřejmě bychom navrtali i další čela a ukážeme si ještě zpracování korpusu. Takže tady už mám vlastně všechny dílce, které se na tom korpusu zpracovávají, zobrazený. Takže už je zbytečný jít přes ten čárový kód, ale vyberu si, že budu zpracovávat blok korpusu vlevo. A tím se mi tady zobrazí jiný obrázek a vidíme, že budeme vrtat tři korpusové lišty pro tři šuplíky. Takže vidíme, že hlava zůstala stejná, je tam zase ta osměřetená SYH, ale musíme změnit počet a průměr vrtáků. Tady vidíme, že budeme potřebovat pětky a jednu černou pětku, to znamená pravou, jednu červenou pětku pravou. Takže si sundám hlavu, dám pryč vrtáky desítkový a osadím si pětkový. Takže na první pozici černý, na poslední pozici červený vrták. Ty vřetena jsou zakrytý, ty, které se nepoužívají, by měly být zakrytý krytkama, aby se nám nedostaly pliny do uchycení bajonetového. A osadím si druhý vrták. Hlavu se vrátím zpátky. A mám hlavu připravenou. Teď je zase potřeba nastavit tu Y-novou osu. Tady vidíme, že se vrtá 37 mm od kraje ta první díra. Takže tady zase na tom číslicovým ukazateli si nastavím 37. A tím mám připravený pro vrtání. Takže poslední, co je potřeba udělat, nastavit pravítka. Vidím, že budu vrtat tady tu první korpusovou lištu, takže si dám postavit pravítka do správné pozice a rozsvítí se mi na pravítku doraz, který budu přikládat dílec pro vrtání první korpusové lišty. Na vrtání se stiskne tlačítko, že vrtání proběhlo úspěšně a pravítka se přenastaví a najedou do pozice pro vrtání další korpusové lišty.
úspěšně. A pravítka se přenastaví pro vrtání poslední korpusové lišty.